Dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa na tady tomto trading channelu, ve které se dneska podíváme na analýzu Bitcoinu, podíváme se na to, co můžeme od trhu očekávat, jelikož Bitcoin nám tu přinesl teďka to, o čem jsme se bavili minule, a to je průraz do rezistenční stěny a následné odmítnutí z červené rezistence dle očekávání. My se tady podíváme na to, co já od Bitcoinu budu očekávat, že teďka udělá, jak se případně já budu teďka v trhu chovat a jak jsou na tom moje obchodní pozice, případně kde chystám nějaké další? Každopádně vy, co se tady noví, tak je potřeba vidět jednu důležitou věc. Tento můj YouTube channel se doplňuje s mou skupinou na Telegramu, kde já přidávám každý den analýzy na Bitcoin a co od něj očekávám, jakožto v minulosti, kdy jsem vás několikrát informoval, že přichází tyto budyž pohyby, nebo naopak pokles trhu, jelikož nám trh dával několik indikátorů. Je tam i odvětví, kde já sdílím své obchodní pozice. Jelikož videa nemůžou být každý den, tak jsou právě na denní bázi tyto příspěvky v mé skupině. Stejně tak tam informují i o altcoinech, u kterých očekávám bullish pohyb, tedy to, že trh půjde nahoru. Když nedávno začal trh padat a dal se do korekce, tak jsem právě v této skupině informoval o tom, že očekávám bullish pohyby u několika daných altcoinů, které zatímco trh padal, tak tyto coiny ignorovaly tuto korekci a přinesly nám velké profity v řadě několika desítek procent čistého trhu. Do této skupiny se může připojit úplně Kdokoliv, je to na aplikaci Telegram a pozývat si link do této skupiny máte v popisku videa a v připnutém komentáři. Myslím si, že Telegram znáte všichni, ale jestli někdo neví, co je to Telegram, tak Telegram je něco jako vylepšený messenger z budoucnosti a můžete si ho stáhnout do mobilu a bude vám chodit upozornění na mé analýzy. Stejně tak si to můžete stáhnout i na počítač. Pokud máte zájem sledovat fundamentální stránku, tedy nějaké novinky, zajímavosti a denní ve světě kryptoměn, tak mě můžete sledovat na mém Instagramu skipper, kde tyto věci dávám zatím pouze na své stories. My se jdeme podívat na dnešní video a co od Bitcoinu a samotného trhu můžeme očekávat. Bitcoin all než se podíváme na ten čtyřhodinový graf, tak my tady z týdenního grafu opravdu můžeme vidět, že to tu máme potvrzené jako jednu velkou rezistenční zónu, tady tuto červenou rezistenci, která nás drží na té bery straně trhu, protože aktuálně v tu dobu, co jsme pod ní, tak nás tady neustále odráží dolů a jedeme tady trošičku sideways market, jak můžeme vidět mezi tímto a tímto levelem. A tady máme aktuálně i jeden support level z toho čtyřhodinového a denního grafu, na který se za chvilinku podíváme, protože ten pro nás bude aktuálně klíčový. Nicméně tady se nám pořád tvoří tento head and shoulders pattern, který se nesmí naplnit tím, že uzavřeme pod zeleným support levelem, potvrdíme se jako rezistenci, protože potom by následoval pokles dolů na nižší úrovně. To nám zatím úplně nehrozí, to jsme ještě daleko, ale pojďme se podívat na ten jednodenní graf. Než se podíváme, co od toho trhu můžeme očekávat, tak se chci podívat na nějaký update, co se tady stalo a co nám tu vlastně trh přinesl za nějaký update. Protože my jsme si říkali v minulém videu, že mi tady tato fáze trhu připomíná tuto fázi trhu a že jakmile tady prorazíme tuto rezistenční stěnu, stejně jako byla rezistenční stěna tady, tak budu očekávat potom pumpu do této černé rezistenční zóny a následné odmítnutí dolů, protože je to zkrátka velká rezistenční zóna, je to taková velká úroveň jako tady tento hlavní support level, kde tady všichni nakupují, jak můžeme vidět, jak můžeme vidět i teďka zde při tom posledním velkém dipu a je to taková hlavní úroveň. To samé je tady tato rezistenční zóna na 53 tisících, kde všichni tady prodávají, vybírají profity a aktivují short pozice. Takže ono není téměř vůbec možné, aby jsme to tu na první pokus Prorazili, jak jsme si řekli minulé video a proto tady jsme si řekli, že budu očekávat nějaký pokles dolů. Stejně jako tady v této úrovni, jo? bylo to úplně to samé a tady to má takové zakončení, že jedeme ještě dolů na nižší úroveň, což je tady hlavní support level 43 tisíc až 40 000. Otázka je teďka to, jestli já vůbec očekávám, že se zde pojedeme podívat na tuto úroveň. My se aktuálně nacházíme v jednom support levelu, kde se nám kříží i tady tato support stěna, tohle z Bearish Channel, kde jsme si vlastně řekli, že po průrazu těchto dvou rezistenčních stěn budu očekávat pumpu do této červené oblasti. Aktuálně nám ta stěna slouží jako určitý support a kříží se nám tady v tomto zeleném support levelu. Pro nás je důležité podržet tento support level a zkoušet tady znova atakovat tuto 53 tisíc úroveň, protože kdybychom to tu prorazili a potvrdili v rezistenci, tak pak budu očekávat pokles na úroveň 44 tisíc nebo 44 500 a kdybychom nepodrželi ani 44 500, tak poté budu očekávat pád do tady tohle support levelu na úrovni 43 tisíc až 40 tisíc. Takže je pro nás důležité to podržet jako v těchto úrovních, kde nastal krásný výkup a krásná pumpa. Teďka na kterou stranu se přikláním více, jestli to, že to tady podržíme, nebo jestli to tady prorazíme dolů. Ono je dost možné, že to tu prorazíme dolů, případně budeme kopírovat ještě tady tuto trendovku a budeme se snažit od ní odrazit, protože kdyby jsme se tu od ní odráželi, tak tady máme i zároveň Fibonacci úroveň 0618, tady z těchto nových Fibonacci úrovní a to nám může kopírovat klidně tady tuto stěnu, že bychom se tu zahučeli, podívat a odrazili se od této stěny, případně Fibonacci úrovně nebo rovnou tohle pod levelu. Jako je to celkem možné, že bychom se tu na tu úroveň podívali a já bych v to pořád doufal, už jenom kvůli toho, že bych tady v této oblasti chtěl mít svou nákupní pozici, kde bych si počkal na odraz a dal bych si stopku nad vstupní cenu do profitu, aby mě případně nějaký výplach nevypláchl a aby se mi tu aktivovala stopka nad vstupní cenou v profitu. Takže pro mě to pořád přivětivější scénář, jelikož je to velmi silná výkupní oblast. Zároveň tu máme i tuto support scénu A já už jsem to říkal v minulé video, že pořád čekám, my se tu podíváme, abych si tady mohl nakoupit. To je prostě jedna z mých dvou taktik. Buď si počkat na pád do této zelené oblasti, nakoupit tam, nebo si počkat na to, že tady toto prorazíme, potvrdíme si to jako support a potom bych uvažoval o vstupu do tradu, protože bych tu očekával nějaký bullish pohyb minimálně na tu úroveň plus minus 58 000 až 59 tisíc. Ono tady viděli na tom trhu, že my tu jdeme teďka sideways. Opět jdeme tu sideways. Je to něco jako to, co vám sdílal teďka ve své trading skupině na Telegramu, kde jsem vám ukazoval tento sideways Channel a říkali jsme si, že jestli my prorazíme tuto support stěnu, tak budu očekávat nějaký pokles. Tu jsme si to snažili potvrdit, jako distanci nepovedlo se, ale tu už se nám to potvrdilo a nastal ten pokles dolů. Takže byla to taková sideways formace, kde se rozhodovalo, jestli pojedeme breakout nahoru nebo dolů. Prorazili jsme support stěnu a jelo se dolů. Něco podobného je teďka tady tato fáze trhu, kdy pořád tady jedeme takto. A rozhoduje se, kde my breakoutneme Jo, takže já si čekám na ten samotný Breakout. Je dost možné tedy, že se tu budeme nějak snažit odrážet, a že to tu případně rupne a půjdeme zkoušet nižší úrovně. Z tradingu je lehčí do pozice vstupovat při pádu že se to vykoupí, než tehdy, když si počkáme na potvrzení a to, že to půjde nahoru. Jako samozřejmě máme v tom jistotu v té své praktice, kdy používáme RSI, různé indikátory, sílu trhu, objemy a tak dále, ale i vždycky je jednodušší vstoupit do trhu v tom nějakém větším pádu, ještě takové silné support oblasti. Takže opakuji, já pořád vám v to, že se podíváme na nižší úrovně, už jenom prostě kvůli té krásné nákupní pozice. Samozřejmě jde nakupit i tady v tomto support levelu a zase počkat si na odraz v stopku nad vstupní cenu, když už někdo chce ten scalping nebo být na sílu v tom trhu, tak ano, toto je možné udělat i v tomto support levelu, protože je to tento sideways channel a máme tu poměrně silný support level pro aktuální trh. Jak naopak, kdybychom fakt udělali tady jednu nohu dolů, a pak šli tady zpátky nahoru, tak se nám to vytvoří i tato W formace, W pattern, dvojité V, kdy se můžeme podívat, že bychom to vytvořili dokonalou tady takto Včkovou formaci, kdybychom se šli podívat tady a potom, jakmile se u dvojitého Večka uzavře nad tady touto hodnotou, potvrdí se v support, tak se očekává jedna taková velká noha nahoru. Takže ještě jednou, jak já říkám, mě je v podstatě úplně jedno, jestli pademe nahoru nebo dolů, já si prostě čekám na svoji příležitost, jestli nastoupím tady, nebo jestli nastoupím tady. Samozřejmě vůbec by nebylo na škodu tady udělat to samé, že po nějakém odrazu si dát klidně tu stopku nad cenu, případně trošku pod, jelikož je velká šance toho, že se tu vždycky jdeme navrátit a ještě to takto testovat. A RSI vypadá poměrně zajímavě, protože tady nám to tu krásně rostlo, jakmile nám tady trh šel dolů a já jsem vám říkal, že tady máme tuto rezistenční stěnu, korekční stěnu a že pro breakout toho trhu potřebujeme ji prorazit. My jsme tu měli průraz a zároveň tady nastal ten breakout. Bylo by dobré, aby jsme udržovali nějakou bullish divergenci a to znamená to, že i když ten trh tady půjde takto dolů, tak my pořád budeme vytvářet vyšší low levely a tím RSI nepůjdeme tady na nižší low. To by bylo dobré takto udržet. Kdybychom toto porušili, případně bychom se vrátili pod bývalou rezistenční stěnu, tak je dost možné, že se pojedeme tady podívat do tohle support levelu. Toto bylo všechno dnešní analýze, doufám, že vám to pomohlo. Dejte mi vědět dolů do komentářů, jaký máte vy názor na trh. Jestli jste nedali odběru tohoto channelu, tak ho tam určitě dejte, klikněte i na zvonek, ať už nepřijete o žádné upozornění a nové videa, protože je to škoda, když na to videa koukáte, ale nemáte odběr a nechodí vám upozornění. My se můžeme vidět jak na mém Instagramu, kde dávám fundamentální věci, tak na mém Telegramu, kde dávám každodenní analýzy jak na Bitcoin, tak i na altcoiny, u kterých očekávám bullish pohyb. Já vám přeju hezké svátky, šťastný nový rok